Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Každou sobotu od 6 do 7 hodin večer. Na Country rádiu. Country se dá milovat, anebo taky nenávidět. V pořadu Srdcem v country se mohou objevit muzikanti i nemuzikanti, ale jedno musí mít společné. Jejich srdce musela alespoň lehce zasáhnout country hudba. No a s takovými lidmi si já rád povídám. U dalšího dílu tohoto pořadu vás zdraví Milan Schmidt. Srdcem v country. Na Country rádiu. Dnes mám ve studiu hosta, kterého já znám velmi dobře, řekl bych až téměř důvěrně, protože se známe strašně let, znám jeho rodinu, také jsme spolu hráli dlouhou dobu, zažil jsem mnoho jeho vzestupů a snad i pádů, dalo by se říci, ale co je důležité, tak chlap, který u mě sedí, je chlap s velmi výjimečným hlasem, je to i výjimečný skladatel a já bych řekl i výjimečný člověk, jmenuje se Honza Stehlík a vy ho možná znáte pod pseudonymem St. Johnny. Honzo, ahoj. Ahoj, Mane. Tak, když říkám, že tě lidé znají možná pod tímto pseudonymem, tak vlastně je to i proto, že tady v Country rádiu máme nějaké tvé písničky a hrajeme je tady, ale možná bychom mohli říct, co to vlastně znamená, proč svatý Honza. Ono to vzniklo trošku nějak jinak, pokud si pamatuju, že jo? No, když jsem tenkrát na vsi nahrál první takový svoje CDčko, jen tak na doma, na minidisk, tam s několika kamarádama z vesnice, tak jsem tenkrát set počítači vymýšlel jsem obal a říkal jsem si, jak to pojmenuju, všechny ty písničky byly v angličtině, tak jsem tenkrát chtěl mít i takový americký obal, tak jsem tam přišel s tím nápadem, že jsem zkrátil Stehlík na ST, dvě počáteční písmena, a pak už stačilo přidat jen to Johnny, takže takhle jako vzniklo St. Johnny, Stehlík, Honza. Jasně. Vlastně. A dál už potom pořadatelé a lidi a posluchači a fanoušci už to předělali na to St. Johnny, vlastně kdy ta zkratka ST znamená sice Stehlík, ale také to může být svatý právě v angličtině. Tak tolik na vysvětlenou, aby si snad lidi nemysleli, že jsi svatý. I když na druhou stranu musím říct, že Honza je hodný a nesmírně vzdělaný člověk, ale k tomu se dostaneme trochu později. Honzo, pojďme to probrat ze začátku. Kde se v tobě vzala muzika? Vzpomínáš, jak vlastně jsi se jako dítě dostal poprvé k muzice a kde se to zlomilo a kde to začalo vlastně, že ta láska byla tak silná, že jsi začal sám muziku tvořit a dělat? No, tak to sahá ještě vlastně do mýho dětství, jak jsi říkal, kdy naši oba hráli na kytary a hráli denně, hráli tramský písničky, country písničky. A já pak jsem někdy v 8. třídě začal chodit taky na vandry, jak se říká. Tam taky hráli kluci na kytary, taky hráli písničky, bylo to hezký. Takže i já jsem sundal kytaru ze zdi od našich a zjistil jsem po pár dnech, že to není taková sranda, že přehodit z jednoho akordu na druhý, že to mi zabralo pár vteřin a to vlastně takhle to fungovat nemůže. Pak jsem začal dělat mozole na prstech, tak ta jediná písnička, kterou jsem se tenkrát učil, kterou jsem začal, to byla, myslím, je sobota, v kapse mám prachy, jo, do města pojedu žít. Tak pak jsem si řekl, stojí mi to za to, zase jsem to vrátil na tu zeď, tu kytaru a vytáhl jsem foukací harmoniku, protože ta tam chyběla, u těch ohňů na to nikdo nehrál, vyšla se krásně do kapsy, nemusel se člověk tahat s futrálem obrovským a ani ty prsty na tom tolik netrpěly, no, takže jsem se učil na foukací harmoniku, blumal jsem tam po lesích, si pamatuju kolem Stříbra, hrál jsem si tak z paměti v melodie z Vinnetou a Od nohavici zítra ráno v 5, Tenkrát na západě jsem se naučil, za to si pamatuju, že naspívaný v Pavlovicích jsem si za to tenkrát na západě vysloužil i frťana, který jsem tam pak potupně vyměnil za párek, protože už tenkrát jsem měl pořád hlad. A nakonec, až teprve, když jsem objevil blues, což bylo díky našemu učiteli, to už jsem byl na gymnáziu, díky učiteli, kterého jsme měli na biologii a chemii, což je Pavel Popov, dneska známý pod pseudonymem zase Dr. Popov, tak jsem si šel k němu opravit do kabinetu 5 z chemie a na stole mu ležela foukací harmonika. Já mýval dlouhý a on měl takovou krátkou. Říkám, jak to, že ta harmonika je taková krátká? On říká, no to je na blues. A já jsem říkal, co to je, jak se na to hraje, tam ty tóny musí chybět. A on říká, no tak já ti to ukážu, chemii jsme nechali chvíli stranou a zahrál mi, a mně se to tak hrozně líbilo, tak říká mi, no to je blues, tak já pak, když jsem přišel domů, tak jsem prošel tátovou sbírku LPček a kazet, už tentokrát jsem hledal ten název blues a našel jsem tam Bluesberry tenkrát, takže jsem po poslechu té desky i pak ještě kazety jsem zjistil, že ta
v 12 taková forma pravidelná, že umožňuje to, že se člověk naučí vlastně jednu písničku na kytaru, tři akordy a umí najednou polovinu repertoáru bluesberry hrát celý večer. No, takže ta country písnička, ta mě jediná za to nestála, ale když jsem najednou si, že bych uměl 20 písniček, když jsem učím tři akordy, tak jsem to přehodnotil, znovu jsem tu kytaru sundal a na druhý pokus, který následoval se až tak rok a půl po tom prvním pokusu, už jsem u toho vydržel díl. Takže v 15 jsem ovládal písničky jako Moje stará Zalor, já byl tenkrát bez přítelkyně, samozřejmě Moje stará Zaloroha, když na kostele bylo pět, tak jsem spustil takovýhle těžší hospodský. Celkem zásadní věci, jako, které se ti pak později hodily. No Honzo, než se dostaneme k dalšímu povídání, tak ty si naznačil, že vaši hráli hodně tremskou muziku, já oba tvé rodiče znám, takže vím, že hrají dodnes tuhle tu muziku, a tak bychom si mohli dát třeba něco právě z tremské muziky, co říkáš? Já si poslechnu. Tváře čas mi hlubokou brázdu samotou vyrejval. Tělo je rozeschlej prám, když pluješ stále jen sám. Co je ti platný, že jsi kapitán? Do zrzavejch strun svýho benča dávno jsem nezahrál. Že jsem byl stále jen sám, v srdci mám nejeden šrám. Život je tvrdej, i když jsi kapitán. A tak vždy zůstaneš sám, nikdo ti nepoví, jak máš žít, abys byl milován. A tak vždy zůstaneš sám a koláč meďový za tebe sní kapitán korporán. Na tváři mech mám z dalekých cest tam do hor a údolí. Z košile mám jenom cár, ze smečky zbylo psů pár. Co bude dál, mi nikdo nepoví. V kapse mám prach, odřenej z mincí, který jsem prodělal. Já jenom samotu znám, tak sakra co dělat mám, abych měl jednou na pořádnej flám. A tak vždy zůstaneš sám, nikdo ti nepoví, jak máš žít, abys byl milován. A tak vždy zůstaneš sám a koláč medový za tebe sní kapitán korporán. Mým dnešním hostem je Honza Stehlík, známý jako St. Johnny, a povídáme si o jeho začátcích v muzice v tuto chvíli. Slyšeli jsme ho Bows, protože právě jeho rodiče hráli hodně doma tuhle tu muziku a tím ho vlastně k muzice přivedli. Honzo, ty si pak začal hrát teda na kytaru, samozřejmě tak asi jako většina kluků v 15, 16 letech si pochopil, že kytara ti přinese nejenom ukrácení chvíle, ale taky pozornost žen, je to tak? Nebo ne? No, to blues není žánr úplně oblíbený, u málo kterých žen je blues oblíbený. Ale přece jenom kytara je kytara, takže už jenom když držíš, tak to asi tak jako celkem vychází. No já se tě ptám hlavně proto, protože vím, že v tvých písničkách se hodně zpívá o ženách, i když, a to je potřeba si říci, jak jsi naznačil, blues většinou, ty texty, které píšeš, jsou psány ne že většinou, ale vlastně 100% v angličtině. Proč je to tak? Proč píšeš anglicky texty? No, česky jsem psal někdy v 15 letech a pak už vlastně jenom anglicky. A proč? Asi vnímám jako tu energii řeči, že čeština má jinou energii než angličtina, a pro to blues, tak jako hraju já, tak mě tam sedí víc, to cítím jakoby v té angličtině, že mi to přijde.
že mi to tam, tak mi to prostě baví. Melodičtější prostě a jde to k tomu. Spousta muzikantů říká, že třeba i country muzika, taková ta prapůvodní, originální, americká, když je pak předělaná do češtiny, takže ne každému se to úplně daří napsat ten text tak, aby byl zajímavý, i když máme samozřejmě příklady, jasně třeba u Greenhorns, kdy to funguje, ale mě to zajímá i z toho důvodu, když ten text píšeš a píšeš ho v angličtině, jak to děláš? Přemýšlíš o té věci jakoby česky a pak to převádíš a hledáš slovíčka, nebo rovnou už to píšeš v té angličtině, ty texty, jestli mi rozumíš, jak... Jak kdy, no většinou rovnou v angličtině, ale třeba když jsem psal teďka před 2 rokama písničku o plzeňským pekařovi Seberovi, tak tam jsem si ho nejdřív vyspovídal, tak zhruba, kdy s tím začal, jak si to předávali v rodině, to řemeslo, a pak jsem to... V češtině vlastně tu osnovu si jakoby udělal a pak přebásnil. A pak teprve jsem čekal na nápad, až jak to vlastně do té angličtiny dát. Dobře, tím jsme se trošičku teda přes ženský a přes texty dostali malinko ještě jinam. Já se vrátím zpátky zase do toho tvého teenagerovského věku. Vzpomínáš si na svoji první kapelu, kterou jsi měl? První kapela, kam jsem nastoupil, to bylo v Planý umělnických lázní. Já jsem byl ve třeťáku na gymnáziu a sehnal jsem tam takový entuziasty, oba byli Rómové, jeden byl bubeník, jeden basista. A hráli jsme moje věci tenkrát, který jsem měl otextovaný v češtině. Ano. Což zůstalo to už byly bluesové věci, nebo to byly takový to blues, jako... něco bylo do country víc. A tenkrát jsme nahráli na můj kazeťák, který měl nahrávat, tak jsme nahráli asi 5-6 věcí. Ještě to mám někde doma, tu kazetu, tak to byl takový první pokus. V tvém životě vlastně i tak, jak o tom mluvíš, se hodně prolínají ty hudební styly, ať už jde teda o trampskou muziku, anebo třeba country, anebo třeba blues. Vnímáš ty nějak intenzivně tyhle ty škatulky, anebo je ti to jedno a procházíš tím prostě plynule? Beru je tak, ty škatulky beru tak pro usnadnění orientaci, když člověk chce popsat slovy něco, co vlastně ani slovy popsat nejde, tak tam se to použít dá, ale jinak vlastně mě se líbí i country, i blues, rock and roll. Není ten žánr pro mě zase až tak důležitý. Že ta muzika opravdová, tak taková autentická, tak mě to veme u srdce, no. Podle toho spíš mě to dojmulo. Mě to zajímá z toho důvodu, pokud bychom tě měli zařadit, tak jestli se považuješ spíše za bluesového, spíše za countryového nebo rock'n'rollového zpěváka a kytaristu, protože na všech tvých vlastně nahrávkách, teď myslím nahrávky jako CDčka, bychom našli vlastně cestu skrz všechny tyhle ty žánry, když to vemu kolem a kolem. Čili nepovažuješ se striktně za bluesového, prostě děláš to, co tě chytne, baví. No, nejvíc tam mám blues a rock'n'rollu, ale nálepku blues band, nejde úplně čistě použít ta nálepka pro teď můj kapelu, takže nejvíc je tam toho blues, ale říkám, ale to, že se mi líbí country, že se mi líbí Johnny Cash, tak to odpárat jakoby nejde, takže i teď na té naší nejnovější desce, třeba zrovna ta písnička Sebera, o které už jsem mluvil, tam je ten vliv Johnnyho Cashe hodně znatelný. Hodně patrný. Ono taky, je to určitě dáno i tím, že vlastně o tobě se mluví mezi kytaristy a ví, že ovládáš dobře tu techniku hry, takový ten fingerpicking, říkám to dobře, vlastně tu hru prsty, která se právě v tomhletom stylu hodně používala, je to tak? Používal se, když člověk hraje bez basy, bez bicích, tak si basuje palcem a k tomu ostatními prsty brnká melodii, tak tomu se říká fingerpicking, taková brnkávaná kytara. Tak to používám spíš, když hraju sám, ale vlastně v tom Seberovi taky. Taky. A já vlastně tady mám teď důkaz i hudební z jednoho CDčka, které jsem s tebou ještě nahrál já, tak si musím taky trošku hrát polivtičku, protože když jsme spolu hráli, tak jsme spolu vlastně nahráli 2 CDčka, jestli si dobře vzpomínám určitě. A na jednom z nich je písnička, která se, řekl bych, dost líbí posluchačům country rádia podle reakcí, a ta písnička se jmenuje Mean Old Frisco, říkám to dobře? Jo, starý špinavý San Francisco. Já myslím, že si to můžeme pustit. Country rádio. That mean old Frisco and that low down Santa Fe,
my baby away. Lord, I'm blowing out on me. Well, my mama, she done told me, and my papa told me too. Oh yes, my mama told me, and my papa told me too. That woman lying in her face, Lord, she ain't no good for you. Lord, I wonder, will my baby think of me? Lord, I wonder, will my baby think of me? Lord, I wonder, will my baby come back to me? I might leave because I don't feel welcome here. Well, let me know, me on Frisco, and that lowdown Santa Fe. Oh, well, let me know, Frisco, and that lowdown Santa Fe. Then took my baby away, Lord, and blow me out of me. To byla nahrávka skupiny St. Johnny and the Sinners, jestli si dobře vzpomínám. A vlastně, abychom ještě tak nějak upřesnili, kdo tam hrál, tak moje maličkost, teda baskytara, pak tam byl Petr Eichler na bicí, Petr Eichler junior, tedy syn slavného bubeníka Petra Eichlera. Navíc Petr Eichler junior je velmi zdatný kytarista, ale to bychom se dostali někam malinko jinak. Pak tam byla zajímavá harmonika, kterou nahrál Charlie Slavík, no a pak pochopitelně kytara a zpěv Honza Stehlík alias St. Johnny, kterého mám dnes ve studiu. Honzo, teď já jsem tě na začátku uvedl, že jsi taky velmi chytrý člověk, já to tak vím, prostě já to tak vnímám. Dokonce ty jsi svého času, kdy jsme spolu začínali hrát, působil jako vědec. Je to byl pravda? Byl jsem na akademii věd, zaměstnaný. No tak, ty, tak kde přišlo k tomu zlomu, že jsi se z vědecké půdy vlastně honosné odstl v zaplivaných klubech? Tak to je přece volba celkem jako dost razantní. Jako. No já už vlastně od začátku jsem provozoval obojí už rovnou od prváku na vysoké škole v Českých Budějovicích na biologické fakultě. Jsem rovnou už v tom prváku nastoupil do kapely, takže vždycky jsem to zvládal obojí prostě, no. Jinak to nešlo, než to zvládat obojí. Taký vyrovnání pólů, jakoby prostě z té vědecké půdy večer do hospody. Ano, tak já jsem Budějčák a tím se to zase už nahrává, že my jsme spolu hráli i v Budějcích v nějakých kapelách společně. A takže ta otázka byla taková cílená. Nicméně cílená byla hlavně proto, že já vím, že v jednu chvíli, kdy jsi pracoval na nějakém výzkumu a vlastně studoval si a dával si dohromady tyhle ty vědecké materiály, tak jsi se pak najednou, jako když to řeknu, lidově zbláznil a odjel si do Ameriky najednou. Což zase už souviselo s tou muzikou, předpokládám. Co tě k tomu vedlo a jaká to byla zkušenost? No já měl tenkrát sen koupit si nějakou starou kytaru nějakého starého Gibsona, i Fendera, prostě nakoupit si kytary, ale neměl jsem vůbec žádný peníze. Takže ano, chudý vědec si byl. Tak, měl jsem jednoho korejského Epiphona, to bylo všechno. A takže naši byli tak hodní, že mi
že mi půjčili, nakonec se ukázalo, že mi to dali vlastně peníze na letenku a já jsem tam zaletěl na rok mít nádobí a bylo to v době, kdy byl to rok 2000, 1999, kdy náhodou jsem se do masných krámů zašel zeptat v Budějovicích, což je slavná hospoda, kolik tam má myč nádobí, jaký tam má plat, tak mi řekli, že jim to tam dělají důchodci i s víkendovýma předčasama za 4,5 tisíce měsíčně. Takže tam cesta nevedla vydělat si na kytary, takže jsem vyplatilo se dát 25 tisíc korun za letenku a pak ten plat toho myče nádobí, když jsem tam teda dělal od rána, od 8 do půlnoci a vlastně od pondělí do neděle ze začátku, 7 dní v týdnu, tak tím, že dolar byl za 40 korun, tak tam jsem na tyky tady vydělal snadno, protože týdenní plat byl asi 700 dolarů, což bylo 28 tisíc zhruba, takže jeden týden jsem si mohl koupit Fender Stratocaster, za další 14 dní Gibsona Les Paula a nemohl jsem tomu věřit, takže jsem usínal díl a díl, protože furt jsem tomu nemohl věřit. Do té doby jsem nic neměl a najednou... Tak to byla další teda i zkušenost, řekl bych, nejenom muzikantská, ale životní, protože z vědecké půdy a z muziky najednou myč nádobí. Tyhle ty zvraty v tvém životě, co ti to přineslo a jak se to odrazilo v muzice? No v muzice... To samotné mytí nádobí, tam byla taková hezká zemitá atmosféra v té kuchyni, vždycky, když se nahrnuli lidi, tak tam na sebe začali pokřikovat nadávky číšnici na kuchaře a kuchaři na číšnici, kdo co kde zapomněl, kdo co poplet, kdo co nestíhá. Takže a v takém prostředí já jsem se do té doby nevyskyt. Vědci takhle na sebe nekřičeli. Takhle tam na sebe nekřičeli v laboratoři. Takže to pro mě bylo určitě inspirativní, co se týče hudby a pak navíc nejen to prostředí, ale i ten fakt, že každý pátek, sobotu, přímo v té restauraci, kde jsem měl nádobí, tak hrála kapela a ty lidi hráli do půl druhý, ať tam ještě nějaký hosti byli nebo nebyli, tak kapela hrála do půl druhý a já, když jsem měl třeba v půl jedný ráno domito, tak jsem si ještě hodinu sednul nahoře na bar, poslal jsem si kapelu, když jsem si dával teda sirky do očí, protože i já toho měl dost, nejradši bych šel spát, ale stálo mi to za to, že jsem vydržel a tam jsem viděl vlastně poprvé takový ty nefalšovaný americký kapely a většina z nich hrála blues a rock'n'roll, tak takový tý svý původní podobě a bylo to krásný, ta energie a tam jsem zjistil, že vlastně pěkná písnička se dá udělat na 2, na 3 akordy, že to není o té složitosti, ale spíš o té náladě, atmosféře té písničky. To jsem tam jakoby zažil na vlastní kůži. A pak i když jeden z těch kuchařů dělal párty zahradní doma, pozval nás tam všechny, tak i on vzal kytaru, jeho manželka zpívala, on se jmenoval Denny, jeho manželka Laura a zpívali dvojhlasy a taky hráli písničky na 2, 3 akordy a bylo to úžasné, takže tam jsem vlastně zažil na vlastní kůži, že v jednoduchosti je síla. Tak, no, že ty jednoduché písničky můžou být nádherný. Ty jsi zmínil v začátcích našeho povídání, že máš rád Johnnyho Cashe. Teď mluvíme o tom, že máš rád blues a že máš rád jednoduchost a že to může působit velmi silně. Já si myslím, že bychom mohli dát důkaz toho všeho, co říkáš, naprosto jednoznačný. Well, I hear a trailer coming rolling round the bend. I ain't seen the sunshine since I don't know when. 'Cause I'm stuck in Folsom prison. Time keeps dragging on. But that train keeps rolling on down to San Antonio. When I was just a baby, Mama told me, son, always be a good boy, don't never play with guns. And they said I shot a man down in Reno, but that was just a lie. When I hear the whistle blowing, just hang my head and cry. I listen to the guitar go.
a fancy car. They're probably drinking coffee, smoking big cigars. But I didn't hurt nobody. I should be rolling free, free. But those people keep on moving. That's what tortured me. Well, if they freed me from the prison, the railroad train was mine, I bet I'd move it on just a little farther down the line, far from Folsom Prison. That's where I want to stay. And I'd let that lonesome whistle blow my blue away. Srdcem v country. Na Country Rádiu. Mým dnešním hostem je Honza Stehlík, kapelník své kapely a vlastně i jeho kapela se v podstatě jmenuje tak, jako je jeho pseudonym, tedy St. Johnny. A povídáme si o životě, o muzice tak, jako každý týden. Honzo, abychom se teď přenesli tedy pomalu do současnosti, pomaličku, protože vstupujeme do druhé poloviny, ale opravdu pomalu. Skončíme v té Americe, kde jsi měl nádobí, kde si opět tedy načichl k muzice, kterou máš rád. Pak jsi se vrátil zpátky do Čech a vlastně si skončil, když jsi jel do Ameriky, to už jsi měl doktorát a to už jsi byl jako vědec se vším všude, ne? Ty jsi pak ještě dostudoval, až když jsi se vrátil. Tam jsem, když jsem byl v magisterském stupni studia, tak jsem měl do Ameriky. A doktorát jsem si dodělal až pak 2007. Jo, až když jsi se vrátil, nechvátal si, nechal jsi tomu volný průběh, jako tak nějak. 10 let jsem studoval. No důležitý je, že jsi dostudoval, to je důležitý. Nakonec, jo. Máš doktora, sice nevím, jestli je ti to k něčemu v těch klubech, ale zase na druhou stranu hezky to zní, dnes vám hraje doktor St. Johnny. No a mně to taky nepřišlo úplně bluesový, ale hrál jsem někde v Mariánských Lázních a tam pak, když jsem dostal i večeři, tak jsem se byl ze servíkru a když jsem říkal, vy jste hrál tak nádherně, mě to úplně dojalo a nevím, jak přišla řeč na to ještě, že se mě ptala, co dělám, tak jsem jí řekl, že jinak jsem, pokud jim do práce, že jsem genetik, molekulární biolog, tak teď jsem si říkal, že jí to ten dojem třeba zkazí, že to se k bluesmanovi nehodí, ale ona zjihla ještě o to víc, jo? No takže jsem byl na to pyšnej, že jsem ještě genetik a molekulární biolog k tomu muzicírování navíc ještě. Takže tady úplně přepisujeme dějiny, protože jestli v tomto pořadu kdykoliv zaznělo, že kytara je cesta k ženskému srdci, tak molekulární biologie taky. Přátelé, vede to, je to zvláštní, ale je to tak. Na druhou stranu já mám trošku obavu, že se spíš naučím na kytaru, než že bych vystudoval ten tvůj obor. To je jedno, ty to teď už myslím neděláš jako práci, ty teď věnuješ se té molekulární biologii dál. Jo, děláš to pořád. V laboratoři, už ne na Akademii věd, už to není výzkum, ale už to má aplikovan, takže jsem. A jak to s muzikou dáváš dohromady, to znamená, máš nějaký kratší úvazek, protože já vím, že ty hraješ opravdu hodně, že jsi hodně žádaný muzikant, tak. No, naštěstí nejvíc těch hraní v létě, když jsem to vykrýval dovolenou, abych taky nikdy spal vůbec. A od letošního roku jsem si i ten úvazek v práci mírně zkrátil, takže dělám, co můžu, abych to stíhal prostě obojí. Dohromady. Ono to není jednoduché, ono vstoupit v téhle době na volnou nohu, tak říkajíc, s muzikou je celkem jako, to chce velký kus odvahy. Chce to velký kus odvahy a taky, aby na člověku nebyli závislí další lidi, ale tak. Když má člověk rodinu, už není sám, tak je potřeba trošku držet tam nějaký ty zadní vrátka v podobě doktorátu a molekulární biologie. Ano, chápu naprosto. Dobře, takže pojďme opustit teď vědeckou půdu a budeme se věnovat jednoznačně muzice. Ty si pak teda založil nějaké další kapely,
ve kterých se vystřídala celá řada zajímavých muzikantů a natočil si nějaká CDčka. Celkem jich máš kolik? 4 nebo? Teď jsme nahráli čtvrtý. Čtvrtý CDčko je teď úplně čerstvě nově natočen. Kde čerpáš inspiraci pro ty písničky? Z čeho čerpáš? Nebo máš nějaký speciální rituál na to, jak ty písničky píšeš, nebo to přichází samo? No, dřív na těch prvních CDčkách tam převažovaly převzaté skladby. A pak čím dál tím víc, tak nějak ve mně je to samo, ta touha mít svoje vlastní převážila, takže teď už převzatý několik let jsme nezařazovali nový do repertoáru, ale spíš svoje vlastní. A ta inspirace, nikdy mě to napadne tak jako zčista jasná a nikdy ten nápad musím nechat dozrát a protože já zapomínám hrozně, tak mám takový notísek v kapse, když mi něco zajímavého napadne nebo vidím kolem sebe, že se kolem mě stalo, tak si to tam napíšu a většinou jsou to takové chvíle, takový nevšední, do kterých se člověk hned tak nedostane, takže já třeba, když jsem byl v nemocnici, tak jsem tam zažil jiný věci, než když jenom jdu ráno do práce, z práce. Takže píšu si to, no a pak si to třeba před spaním čtu a něco mě napadne, že to, jak to třeba rozvíct a pak až třeba někdy to trvá delší dobu, než ten rým zapadne, dohromady. Nějak se podaří to sformulovat. Dalo by se říct, že si takový skladatel, jako byl třeba film s Luďkem Sobotou, dejte do něj nějaký impuls, nějaké trauma a vypadne z něj písnička. Nevím, jestli trauma, ale občas taky při nějaký impuls, že najednou vidím, tohle teď dokončit, dostanu na to chuť, dokončit tohle hned, dneska teď, tak si sednu a ono se to povede. Tak ono konec konců, já vím, že v tvých písničkách, které si psal, když jsme ještě hráli spolu, tak nebyla fikce. Ty si to jako si ten základ bral z reálného života. Vím, že si napsal písničku o tom, když jsi měl rande s holkou a tak dále, tak a pak to popsal. No. Na druhou stranu si napsal písničku, když si našel doma u své milé milence a tak dále. To všechno odrazovalo. Já nechci ztrácet čas fikcí, ale píšu prostě tak, jak to bylo. Realitu. Takže písnička Boogie Mitch Nádobí třeba z našeho CDčka je založená na tom roce, kdy jsem měl rok Nádobí v Americe. Kalifornský milování, ta je zase založená na tom, když jsem tam v té Kalifornii opravdu byl, co jsem tam viděl. Takže není to fikce. No. Je to, všechno, je to co tak. Zpíváš, je pravda. Tak. Dobře, no když jsme teď nakousli to kalifornské milování, tak bychom možná mohli dát našim posluchačům trošku ochutnat z toho nového CDčka, třeba zrovna touhletou písničkou, která by se dala nazvat jako taková kombinace rock'n'rollu, blues, třeba jump blues, jo? Můžu to jo, tak říct? To je taková jumbluesová věc, abychom to úplně upřesnili, co konkrétně je to jump blues? Teda? Jump blues to je taková rychlejší taneční forma blues, veselá, při který se nebrečí, ale tancuje. Ano. A je to vlastně z doby, kdy ještě neexistoval název rock and roll vůbec, tak se tomu říkalo jump blues. Já jsem o tom slyšel i takovou věc, že to třeba hráli vlastně většinou muzikanti, kteří když po práci si chtěli odpočinout, tak pro zábavu v hospodě prostě zahráli si tohleto jako by do skoku. Tak. Je to rychlý blues, až takový rock and roll bych řekl. Veselý, rychlý blues. Dobře, dáme si modernější formu jump blues a sice California Lovin. C-A-L-I-F-O-R-M-O-R-N-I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 -N-
Well, don't you love me, baby, let me tell you where I come from. Well, don't you love me, baby, let me tell you where I come from. Come from the land everybody's talking about. From C.A. Tak tady jste jasně slyšeli, že při blues se dá opravdu i velmi rychle tančit a skákat a dovádět. Honzo, když se tedy teď dostáváme k tomu tvému poslednímu novému CDčku, kdo všechno na něm je vlastně, jací jsou členové tvojí kapely teď momentálně, s kým hraješ? Tak už asi 3-4 roky, to je na bicí Pavel Plánka. Pavla Plánku dobře známe i z projektů, které se blízce dotýkají naší muziky, ať už je to spolupráce s kapelou Neres a nebo s Jarkem Nohavicou a tak podobně, no. Takže tam ta spolupráce je jasná. Pořád hraje s Jarkem Nohavicou. A na basovou kytaru Zdeněk Vimpy Tichota. Ano, ten možná pro nás může být jako pro countrysty trošku neznámá, ale když se podíváme blíže, tak taky bychom asi našli nějaké souvislosti s muzikou, kterou třeba tady hrajeme. Já ho znám z kapel Blues Band Luboši Andršta, kde hrál asi 18 let nebo 20 let. A teďka v současnosti Framus Michala Prokopa. Vimpy z country moc nesrost. Ale je pravda, že my taky nehrajeme jenom country, ale i pirší buzné žánry a že zrovna Michala Prokopa, myslím, čas od času, že jsme tady od něj písničku hráli. Takže to jsou tihleti dva, to je rytmika, bicí, basa, pak si tam ty na kytaru a zpěv a ještě se na CDčku objevil někdo? A na CDčku jako hudebního producenta jsme do studia pozvali Petra Bindera, který třeba je známý, vím, že kdysi dělal desku v Věře Martinový, takže ten z country má něco společného, tak to jsme tam pozvali jako hudebního producenta a jednu písničku nám zaranžoval, to je poslední písnička na CDčku, která se jmenuje Bílí kluci, i bílí kluci můžou mít blues, White Boy Can Get the Blues, a jak nám ji aranžoval, říkala, sem by se hodila taková ta country klouzavá kytara, slide kytara, já jsem říkal, to nemůžu sloužit, bohužel, takže jsem ho poprosil, kdyby byl tak hodnej, měl chuť, takže on set a za 5 minut to měl nahraný, takže ta kytara je tam dodabovaná a ta písnička i oproti jiném na tom CDčku má proto takovou svoji unikátní atmosféru na tom CDčku, vybočuje. Jasně. My si ji poslechneme za chviličku, ale než se k ní dostaneme, tak se tě zeptám na koncertování. Ono, prodat vlastně koncert s kapelou, která zpívá anglicky v Čechách, není úplně jednoduché. Takže kde vy hlavně hrajete? No, to je nemyslím teď přímá, nemyslím třeba, nemusíš mi říkat přímo místa, kde jste, ale hrajete kluby, hrajete velká pódia, hrajete festivaly, hrajete v Čechách, hrajete v zahraničí, jak vlastně... Jo, vlastně takhle všechno, jak jsi to řekl, no. Jo, tak... kluby, občas slavnosti měst, zahraničí taky, hlavně v Německu jsme hrávali, nebo hrajem pořád. Takže dalo by se říci, že nejste kapela, která by se prostě, nejste klubová kapela, ale ani festivalová. Prostě jde to tak, jak to přichází, takže jste schopni zahrát prakticky kdekoliv. Jo, to blues se hodí do klubu, ale zároveň my máme takový ten základní zvuk kapely je celkem dost hřmotnej, až hodně hlasitej bych řekl, takže i ty velký pódia mě baví, že tam si to můžeme pustit, jak potřebujeme a nikdo nám říká slumte to, takže tam se člověk vyřádí asi nejvíc. No. Tak pravda je, že já jsem nedávno u tebe zaskakoval v kapele, hráli jsme na Barče a že tam celkem jako rachot byl, ale ono to tak nějak k tomu patřilo. Jak vypadá typický fanoušek kapely St. John? Je to spíš mladší člověk, starší člověk, nebo jsou to spíš ženy nebo muži? Dá se to vůbec nějak určit? Tak vím, že ta naše hudba zaujme, někdy jsou to mladí kluci, mladí holky, i když přijdou, říkají, na plakátu bylo napsáno blues, my jsme čekali něco pomalýho, smutného, a ono je to rychlý, krásný a energický, ale jsou to i lidi starší, kteří přesně ví, co je blues, jaký může být blues. A takže říkám od 15 do 80 let máme posluchače a fandy. Tak to je zase dobrá zpráva, protože aspoň je to pestré a máte opravdu pro koho hrát. My si teď poslechneme písničku, o které jsi hovořil, která je vlastně poslední písničkou na novém CDčku a pomalu půjdeme do finále.
war in 75. Doctor went crazy 'cause I didn't cry. I didn't care much what other newborns do. I kept my mouth shut, I had the blues. Don't you see everybody, white boys can get the blues. Don't you see everybody, white boys can get the blues. Drove teacher crazy 'cause I couldn't climb. Climb up the road at gym and school. Oh, what a nightmare, I had the blues. Don't you see everybody, white boys can't get the blues. Don't you see everybody, white boys can't get the blues. Zněla píseň, o které jsme před malou chviličkou hovořili. Hrál ji a zpíval Honza Stehlík alias St. Gianni, který je se mnou dnes ve studiu. A taky jsme dnes v našem povídání několikrát hovořili o tvé, dalo by se říci, countryové písni, která se jmenuje Mr. Sebera, jestli je to tak. Sebera. Nebo Sebera, což je jméno, jak jsem pochopil. A ty jsi několikrát ten text, jak jsi zmiňoval, že je to další text z tvého života, jak to vzniklo? Protože já vím, že ty jsi západočech, teď momentálně Plzeňák, takže tam je nějaká vazba k Plzni, že jo? No, já jsem se narodil v Plzni, ale nikdy jsem tam nebydlel. Až před sedmi lety jsem se tam přestěhoval a jednou po ránu, to bylo hned první týden, co jsem tam bydlel, cestou do práce, jsem si tam v krámku koupil vynikající chleba, který právě pek on, a časem jsem ho navštívil v jeho pekárně, zjistil jsem, že je to mladý kluk jako já, mě nechal tam nahlídnout a ukazoval mi vlastně, že ten chleba tam pekl
tech způsobem, která se používá už staletí, žitnej kvásek, do toho přidal pšeničnou mouku, měl tam krásnou, asi 150 let starou péc cihlovou s letinovýma dveřma. Takže vlastně taky ten chleba postaru úplně. Úplně postaru, sázel to tam těma dřevěnýma lopatama. Jasně, tak to chápu, že to je námět pro písničku už samou sobě. A ta pec byla tak veliká, ta vlastně byla vystavěná do té místnosti. A potom vlastně nápad na tu písničku přišel ve chvíli, když jsem zjistil, že ta pekárna se bude bourat. Aha. On přestal píct a ta pekárna stávala, už je zbouraná, na Domažlický ulici, kde budou rozšiřovat trať. Teď je to tam už touhle dobou všecko srovnaný se zemí. A takže myslím, že na přelomu května, června 2017, že tu pekárnu zbourali a my poslední den provozu jsme tam ještě s klukama z kapely přišli do té pekárny, poprosili jsme Romana, jestli můžeme tam nahrát jednu písničku, a nahráli jsme tam tu písničku o něm. Trvalo to nahrávání si 10 minut, je to naživo, není to profi videoklip, je to spíš takový půlční klípek, který jsme pak dali na YouTube, takže pokud dáte St. Johnny Sebera na YouTube, tak se vám ukáže ta jeho pekárna. Je to vlastně už dneska i takový dokument. Ten skanzen, úplně. Skanzen, jsou tam vidět ty poslední várky chlebů, je tam vidět ta pec, je tam vidět všechno. Takže atmosféra toho, která se nakonec odrazila i do písničky, kterou si za chviličku poslechneme, a bude to vlastně poslední písnička, ale než tě úplně propustím, Honzo, ptám se každého. Ty tím, že hraješ, tak evidentně si plníš svoje sny, já tě znám, vím, že si, já to můžu použít to slovo, protože jsme kamarádi, naprostý šílenec prostě do muziky, a nejenom do muziky, ale do všeho, co s tím souvisí, to znamená aparáty, kytary a tak dále. Nicméně rád bych věděl, je nějaký sen, který jsi si ještě nesplnil a který by si chtěl splnit? No. Co říkáš? Teď, dřív jsem třeba měl sen koupit si tuhle kytaru nebo tohleto, ale teďka Už to nejde takhle pojmenovat, už to se nedá o konkrétní věci. Takže spíš bych byl rád, kdyby mi ta cesta, na který jsem, kdyby mi tenhle ten zápal vydržel. I celkem musím zaklepat, že mám štěstí na dobrý lidi, tak tohle by mi vydrželo, protože pak ta kapela jde dopředu a život s tou muzikou je krásný vlastně, takže dává to celý smysl, tak kdyby mi tenhle ten směl vydržel, to bych byl rád, ale konkrétní věc vlastně nemám, no. Tak to je dobře, že to je důkaz toho, že máš všechno. Já spíš plánuju takový dílčí události, třeba co bychom s kapelou na další rok chtěli, letos by to mělo být několik koncertů s dechovou sekcí, takže na to se těším. Ono vlastně, vy jste taky vydali letos to CDčko, takže předpokládám, že k němu jedete nějaké jakoby promo a tak dále. Bude křest pražský, bude 1. května, což je úterý v Jazzdoku v Praze, kde bude ta dechová sekce. Aha, výborně. A pak, protože jsem 17 let bydlel v Českých Budějovicích, tak jeden křest bude i v Českých Budějovicích, to bude v pátek 4. května v klubu Highway 61, což je bluesový klub, který už zase začal fungovat letos. A plzeňský křest ten už byl, takže o tom nebudu teď mluvit. Dobře. No takže vydat, takže je to jasné. Nepotřebuješ žádné velké sny a velké cíle, protože si je skutečně plníš, a jak jsi sám řekl, dílčí věci, které chceš, aby dopadly dobře, tak to mohou být zrovna i tyhle ty koncerty. Já se těším, že se na něj přijdu podívat. No a jinak ti popřeju, ať ti to teda hraje. Poděkuji, že jsi přišel, pochopitelně. Pozdravuj kluky, konec konců počítám s tím, že do stejného pořadu si pozvu i Pavla Plánku, protože to je také zajímavý člověk, se kterým si rád promluvím o jeho hudební životě. No a pustíme si písničku, o které jsme hovořili, tedy Sebera, a tobě popřeju, ať prostě máš stále dostatek nápadů a dostatek dobré muziky. Děkuju, já tobě taky. Mr. Sebera was a little baby, sleeping right above Baker's store. He often sneaked down 2 hours past midnight, watch his daddy warming up the store. Can I have your hand, my little buddy?
have a long little more go and go wash her hands. It's time to fix the dough. The rice starter has already grown. Mr. Sepera was hard working man, making 300 loaves every day. On a Friday, time needed twice more. He's not taking orders anymore. Goes for 50 crowns a piece. It is easy to make living from the east. Mr. Sepera got letter one morning, and this is how it read. Got 2 months left, then you have to leave. There's gonna be was hard working man, making 300 loaves every day. On a Friday, time needed twice more. He's not taking orders anymore. Sepera's bakery was broken.